A nazdar! Nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto zbrusu nového let's play na legendární hru GTA San Andreas. Je to tak, dámy a pánové, nebudu vás napínat, jdeme na to, startujeme hru, novou hru, prožijeme teďka spolu hodně měsíců zábavy, protože tohle bude brutalita. Tak, jdeme na to. Takže, začínáme tady. Po 5 letech na východním pobřeží. Byl čas jít zase domů. Tak, nacházíme se v LA. Tak, volá mu teďka Sweet. Mamka, víš, kámo, ona je mrtvá, ona umřela. No, takže to je vlastně důvod, proč se náš CJ, náš hlavní hrdina, vrací domů. Do LA. Ale pozor, zastavili nás Poldové. Ukažte nám svoje ruce. Jo, v Poldové prostě vždycky musíte. Zastav! Klikni si na kolena! A teď na břicho si lehni. Tak, jdeme, kámo. No jo, jsou ti skorumpovaní Poldové. To jsou moje prachy. A to jsou peníze za drogy. Takže ty zpropadení Poldové se teďka CJovi snaží podstrčit. Vítej doma, Karle. Jsi rád, že jsi zpátky? Nezapomněl jsi na nás, chlapče, že? Ne, pane oficíre. Jen jsem si říkal, co vám trvalo tak dlouho. Běž do auta. Hele, sklidni se, kámo. No, je to přesně tak, jak jsme říkali. Bacha na hlavu. To jsou zmetci. Vypadni. Ty stupidní Mexičané, to jsou rasisti. A vidíš, oni mu tam nechali baťoh, ten taxikář odjíždí vlastně se CJovým baťohem, no. Takhle to všechno začal. Jak se máš, Karle? Co tvoje rodina? Chcem, abych tady pohřbil svou mamku. Jo, jasně. Tak, co tady chceš dělat? Nic. Žiju v New Yorku. To je Liberty City. Jsem čistý, nic na mě nemáte. A on, ne, nikdy si nebyl čistý. A co to tady máme? Tohle je zbraň. No, že to zabilo policajta. Zabili teďka policajta a oni tam mají nějakou zbraň. A on jim říká, ale když jsem prostě teďka přišel z letadla a oni na něho chcou hned hodit vraždu tady tohohle policajta. Jo, mluvili tam prostě o nějaké zbraní, kterou mu podstrčijou, že to je on. Nemůžete mě tady nechat, tohle je prostě to, území jiného gengu. Prý, uvidíme se příště. No, to jsou svině, takže takhle to. A hovno. Jdeme tady znovu, nejhorší místo na světě. Že 5 let nereprezentoval gang Grow Street. A tady ti Balas, to jsou pěkní sviňáci, to jsou růžoví gangstři a jsou pěkně zákerní. Tak a právě začíná naše dobrodružství po tolika letech. Tady tu všichni známe, tady tu scénu, jak jedete na to kolo. No a je to tady. Dobře, nebudeme dělat kraviny, já v téhle hře většinou dělám hodně kraviny. Ale budu se snažit hrát normální. Dobře, jdeme na to. Zabijem ho pomocí kola, to je úplně nejlepší, co můžete udělat. Mě baví nejvíc. On má zbraň, myslím. Nějaká zbraň by se nám hodila do začátku. Haha, to je ono, dívejte se na to ještě. Je tuhej. Zabít ho kolem, to je největší sranda. BMXkem. On je fakt mrtvej, tyjo. Tak jo, pojď, ještě jednoho sejmem, pojď. Hop. Musíme ho donutit, aby vytáhl zbraň. On je fakt mrtvej, no, máme peníze. Flakne mu do auta, on vyleze. Dívej. A má zbraň. Rychle zabít, ať máme gun. To se nám bude hodit. Ještě jednoho bychom mohli tady vyplašit. Nevyleze, co? Ten se bojí. My jsme mu úplně to. Je tam Polda, jdem pryč. Vypadnem, vezmeme si to kolo. Ukradli jsme kolo a jdeme radši pryč. Tak. Tady je to Watts, v Los Angeles, tady tato část se jmenuje Watts a to jsou tady ty, to je nějaká památka, no, umělecká.
hele, tady by něco mohlo být, vždycky tady bývají nějaký schovky. Skáče se CTRL, jenom abyste věděli, na tomhle kole. A nemůžu se tam, au, dostat. Honem, znovu musíme to vyjet nějak. Tak, mačkáme dvojité V, to by mohlo pomoct. A nefunguje to zatím. No tak, rozjet to, CJ. Hele, policajti tady nějakou ženskou střílí, dívej, to je Amerika, to je drsný, že? Normálně zabili ženskou. Ten Polda zabil ženskou a nechal ju tady, a teď ještě v ní, teďka vidíš ty stopy krve. Jo, jenom jsem vám chtěl říct, že tahle hra není vhodná pro děcka, tak. Zabít. Oh, viděl jsi, jak vyletěl, kámo, to bylo dobrý. Ještě jednoho sejmem. Rychle, tam je zbraň, co se nám bude hodit. Pojď, hele, bezďák tam je. Jo, to křuplo, ta páteř, jak mu křupla. To je na téhle hře vždycky to nejlepší. Ten nic nemá. Stejně ho killnem, to jsou růžoví gangstři. Tak, tady ten bezďák. Viva idiota. Někdo mě nazval idiotem? No to nevadí, jdeme pokračovat. Nebudu dělat kraviny, já bych ty kraviny dělal až moc. Jedeme, na misi. Dobře, tady to jsem si musel nemohl neodpustit. Zabili jsme další gangstry, to není nikdy. Hele, ten má dobrý, měl zbraň. Co tenhle? Co když ještě? Nemají zbraň, kašlem na ně, to je ztráta času. Vidíte, takže vydělali jsme si dvě zbraně, máme... Hej! Ty mě nebudeš zhazovat z kola. Jo, a nejlepší bojování je pomocí pravého tlačítka AFK, protože můžete ho hezky skopnout na zem a pak ho hezky dobijete. Tak, a my jedeme do našeho území tady. Tak, to je jeho domov. A dáme si do garáže kolo naše. Tak. Tady můžete mít dvě vozidla až v garáži. Jdeme na to. První mise, Big Smoke. Co to děláš, Karl? Brian, nech toho. Vybavují se mu vzpomínky. Teďka přemýšlí a vzpomíná. Vybavují se mu vzpomínky. Vybral jsi špatný barák! Hej, Smoku, to jsem já, Karl, uklidni se. CJ, můj pes, co tady děláš, chlape, jsi v pohodě. Ne, mamka, kámo. Já nevím, proč se to muselo stát, ale slibuju ti. Najdu toho, kdo zabil tvou mámu. Tyhle ulice jsou studený. Jako je řečeno v knize, jsme požehnání a prokletí zároveň. Jaká posraná kniha? Stejné věci nás dělají šťastným a smutným. Ale teďka se jdem na to podívat. Jdem za tvým bráchou na hřbitov. Ten pixelovaný obrázek. Chceš řídit? Jasně, to je v pohodě. Pěkný auto, Smoku. Však mě znáš. Tak, Sweet a Candle mise. Jo, chybilo mi tady těch 5 let. Konečně tě můžem zase vidět. Hej, co se děje? Dívej, koho jsem našel. Rád tě vidím, Karle. Nemůžu uvěřit tomu, že je pryč, kámo. To je další pohřeb. Jako Brian. Hele, ona byla moje mamka taky, ale ne po dobu 5 let. A kam si myslíš, že jdeš? Hele, nech mě na pokoji, já jdu za Cezarem. Hele, já ho miluju a půjdu za ním. A on tady prostě je nasranej, že ona randí s nějakým Mexičanem. Fuck you, sweet. Oh, shit. Here we go again.
A všechno je to posraný, všechno. Co myslíš? Tak, kromě toho, že je tvoje matka mrtvá, věci jsou tady hodně špatný. Ukážu ti, jak to tady chodí. Tony je tam pohřbený. Little Devil, velký Devil. Je to šílený. Všichni prostě střílí. Dřív, než se zeptají. Tak, a teďka je ta scéna. Balas! Přicházejí, rychle na ně, sejmi je. O, skurvy syn, moje auto. Musíme rychle zpátky do našeho území. Rychle, berem nějaký kolo, pojďte za mnou. Ještě, že máme ten samopal, co jsme si ukradli. Tak, musíme pozorovat teďka. Hele, to je chodník slávy, Hollywood. To je Los Angeles. No, věci se tady změnili. Pozor, kámo, jsou tady. Hej, to jsou takový svině tady v tom autě prostě. Si vím, že oni jsou vždycky stejně rychlí jak ty. Můžeš jet s tím svítem. No, jasně, střílej po mně. Hej, já to s nima nevydržím. Já je odprásknu. Když máme to auto. Svině! Hej, oni nás zabijou, tyjo. Není dobrý. To by potřebovalo. Hej, to jsou takový krysáci, já tak nesnáším. Hejbej se, CJ. Kurňa, jdou po nás, rozdělme se. Pojďte za mnou, víš, kurví síni. No, takhle to říká, no. To víte, to jsou černoši, oni jsou zprostí. Nevím tom, co je to za slovíčko. Co tě obtěžuje, že jsi přišel zpátky? Zpátky do hry, kámo, pojď. Jump. Nudil se na východě. To je jakože v tom New Yorku. On, jakože Liberty City totiž znamená jako kdyby v reálu New York. To, znáte GTA 4, že jo? No, my teďka jedeme vlastně domů. Hej, málem přejel policajta. Kam jedeš, ty vole? Naštěstí tady to auto není. Jo, BMX-ko je fajn. Tak si takhle jedeme, pohodička. A už jsou tady zas ti kreténi. Zdrhneme jim, honem. A proč mám jet za tím poďobancem, který je tak pomalej? Čekám já na tebe, ne my na tebe. Jo, dobrý, oni tady... Dobrý, oni po nich střílí. To jsou vlastní gangstři. Oni se začali střílet po sobě, to jsou volové. Hej, já si to s nima vyřídím, ale. Já je zabiju, tyjo. Ne, to je škoda nábojů, už jedou pryč, dobrý. Dali jsme to. Pěkně. Jsme tady. Nemůžeš dohnat tlusťocha? Tak, ukázali jsme jim, kdo je správný gangster, že jo? A myslím, že zůstanu. Je to tady posraný. Tak, poslední věc, co potřebujeme, je tvoje pomoc. Hele, kámo, budeš rád. Tak, jsem unavený, zastavím se za váma za chvíli. Hele, teď jsme tady přijeli, můžeš se za náma zastavit. Máš strašný účes, kámo, musíme ti dát ke kadeřníkovi, mu říkal. Tak, můžeš si ukládat svůj progres tím, že půjdeš tady, jak jde ta prostitutka, tak tady do tohohle baráku. Do garáže si můžeš ukládat svoje parkovací kola a takové věci. Vlezeš do toho, když tam je tady ten žlutej marker. Tak, je to tady. Mission passed, respect máme, plus, výborně, tak si uložíme kolo. Tady paní jsme srazili, prostitutku, no. A to bylo omylem samozřejmě. A jdeme hezky tady do auta schovat kolo. Tak, to první je ukradený a to druhý je taky ukradený z mise. Tak, hezky si to jem uložit. Pane, leže vám pupek, vy jste pěkně přibral asi.
Tak. Takže jdeme si to uložit, ať víme. Tak, aby jsme si uložili hru, vždycky zeberete tady tu disketu a kliknete. No a posune se hra o 6 hodin. Tak, flákneš to tady. Uložit, OK. Tak, to máme uložený. Takže dámy a pánové, to by bylo všechno pro dnešní díl, pro první díl. Já se s váma loučím, mějte se krásně, ať se vám daří a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se krásně, ať se vám daří. Český Vidlák vás zdraví, nazdar.